7 magie spotkáků, jsme v kilometru 7. Slyším tě, jak bych stála vedle mě. Kolik to jí? 3,7. No to jsme 10 metrů pod CSD na místě, kde zvazujeme kapky. Když je stříčitá, hodně se tak to skrátka. Nestříčá. Až se radostí. Jo, v pohodě, my tady máme tak na akumulátory tam jsou klasický úvěr kyselinový.
Thank you.